Takže zde vidíte letět model o hmotnosti 1,2 gramů. Model je poháněný gumovým svazkem. Běžně na soutěžní lítání se používá maximální váha svazku 6 gramů. Tady je to na polovic, aby to nelítalo dlouho. Jo. Kostra modelu je z balzového dřeva o hmotnosti pod kolem 80 gramů na decimetr, ještě méně možná. Celý model je vystužený boronovým vláknem, což je materiál, který má zhruba 100násobnou pevnost proti oceli. Na modelu je použitá vrtule s proměnným stoupáním během letu. Já ji sice nemám teď seřízenou, ale v zásadě v začátku ten model letí s větším stoupáním vrtule, takže nestoupá tak rychle. Jo? Teprve po nějakým vytočenkem otáček ten model ta vrtule začíná rozbíhat. Asi to rozsvětlu trošku. To má hloubka tady není omezená, ale je tady omezený rozpětí a hloubka vlastně křídla. Víte, co tady dělá turbulence s tím? Takže rozpětí modulu je 550 mm a hloubka maximálně je 200. Celý model je potažený mikrofilmem, což je acetonový vlákno rozlitý na vodě. Dneska se běžně používají místo mikrofilmu tenký plastový folie, OS-film, ultrafilm, IVKD, to jsou folie, které se používají do výroby kondenzátorů. Ovšem problém je to, že ty folie nejsou tmavý. Pod takovou mikrofilmu přichází to nejlepší. To vlastně napínací lak rozlitý na vodu. Potom se to rámečkem sundá. Rámečkem se to sundá z vody, dojama nebo pivem se kontakt lepí na model. Letová hmotnost je teda přibližně 1,8 gramů, no. Na ocela má to vlastně plochu něco 200 metrů. Zhruba. Křídlo, jo, ano. To začíná